Dvoustěnový pancéřovaný tank Hitlera, nejbláznivější vojenský stroj v historii. Představte si ocelové monstrum velikosti dvoupodlažního domu, které váží jako 10 průměrných tanků dohromady. Jeho pancíř je tak silný, že by jej v té době neprobila žádná protitanková děla. Tento kolos měl změnit průběh druhé světové války a otevřít německým vojskům cestu k Moskvě. Hitler osobně schválil jeho vytvoření a požadoval zahájit hromadnou výrobu co nejdříve. Ale tato auto měla jednu osudnou vadu. Byla příliš těžká i pro sebe samou. Jsem Jan Novák a toto je Ocelové legendy, kde odkrýváme nejextrémnější vojenské projekty, které kdy vznikly. Jarou 1942 byla válka pro Německo úplně jiná, než se původně plánovalo. Blitzkrieg, který přinesl Němcům ohromující vítězství v Polsku a Francii, se zadusil na nevídaných prostorách Sovětského svazu. Německé tankové divize, které ještě nedávno vypadaly nepřekonatelné, se zasekávaly v ruském bahně a lámaly se od mrazů. Sovětské třicítky a vozidla KF se ukázala být mnohem odolnějšími protivníky, než čekali němečtí stratégové. Hitler byl v běsnění. Potřeboval zázračnou zbraň, která by mu vrátila iniciativu na východní frontě. Vůdce povolal k sobě představitele největších německých průmyslových koncernů a dal jim úkol, který se mnohým zdál šílenstvím. Žádal tank, který by byl naprosto nezranitelný vůči jakékoliv nepřátelské zbrani. Pancíř měl být tak silný, že sovětské střely by z něj prostě odskakovaly jako hrách od zdi. Zbrojní výzbroj měla umožňovat ničit nepřátelské tanky na vzdálenostech, kdy ti ani nemohli vrátit palbu. Velikost a hmotnost neměly žádný význam. Hlavní bylo, aby to byl stroj absolutní nadřazenosti. Zakázku získala společnost Porsche, známá svými inženýrskými vývoji. Ferdinand Porsche, zakladatel firmy, byl osobním oblíbencem Hitlera a těšil se jeho plné důvěře. Původně technické zadání předpokládalo vytvoření 100tunového tanku, což samo o sobě vypadalo jako fantazie. Vždyť nejtěžší německé tanky té doby vážily méně než 57 tun. Ale inženýři Porsche se rozhodli jít ještě dál a překonat všechna očekávání vůdce. Když technické výkresy skončily na Hitlerově stole, zůstal i on na chvíli v rozpacích. Před sebou měl dokumentaci na bojový stroj vážící 200 tun. Tloušťka čelního pancíře byla 25 cm. To je víc než u mnoha válečných lodí té doby. Boky chránily 18 cm desky kalené oceli. Dokonce i střecha tanku měla pancíř 6 cm silný, což ho činilo nezranitelným vůči leteckým bombám malého kalibru. V bašti se mělo nainstalovat 128 mm dělo, schopné prorazit pancíř jakéhokoliv existujícího tanku na vzdálenosti více než 2 km. Hitler byl nadšen. Představoval si, jak tito ocelení netopíři razí cestu sovětskou obranou, zametajíc všechno na své cestě. Žádné protitankové kanóny je nedokážou zastavit. Žádné miny neprorazí jejich spodek. Budou se posunovat pomalu, ale neodvratně vpřed, měnit nepřátelské opevnění v hromady trosek. Führer okamžitě projekt schválil a požadoval postavit první prototyp v co nejkratší lhůtě. Projektu dali kódové označení, které mělo odrážet jeho sílu a neukrotitelnost, ale inženýři s černým humorem nazvali tuto mašinu úplně jinak. Maus, což znamená myš. Začala horečná práce na vytvoření prototypu. Hlavním problémem konstruktérů se stal motor. Aby se pohla 200 tun oceli, byl potřebný motor obludné výkonu. Nejdříve se pokusili adaptovat letecký motor Daimler-Benz MB 509. Obrovský 12-válcový agregát, který se používal na bombardérech. Ale ani tento nejsilnější motor si s úkolem neporadil. Taněk se buď vůbec nepohnul, nebo se plazil rychlostí pěšáka. Pak inženýři instalovali ještě výkonnější dieselový motor Daimler-Benz MB 517. Tento netvor vyvíjel výkon 1000 koňských sil, ale zaujímal tolik místa, že spolu s elektrogenerátorem zaplňoval 2/3 celého vnitřního prostoru tělesa. Posádce zbývalo jen několik metrů čtverečních, kde mělo být umístěno 5 mužů. Velitel, náklepář, nabíječ, řidič a operátor rádia. Do května roku 1943 byl dřevěný model v přírodní velikosti připraven k předvedení Hitlerovi. Führer přijel na tajný poligo a obešel obrovskou konstrukci několikrát. Výška tanku dosahovala 3,5 metru, délka přesahovala 10 metrů
a šířka měřila skoro 4 metry. Byla to opravdu pozemské nestvůra. Hitler požadoval provést několik změn a ihned podepsal příkaz na sériovou výrobu 150 strojů. Válka měla získat své zázračné zbraně. Zatímco Hitler už snil o parádách vítězných Mausů na Rudém náměstí, inženýři se setkali se skutečností, která vypadala daleko méně růžově. První funkční prototyp byl hotov na konci roku 1943. A právě tehdy začala skutečná zkouška pro všechny, kteří byli na projektu podíleni. Když 20tunová mašina poprvé začala vrčet svým dýzlovým srdcem a pomalu se dala do pohybu, přítomní vojáci a konstruktéři zadrželi dech. Tank se posunul vpřed po betonovaném podložku polygonu a po pár metrech se pod jeho pásem začaly objevovat hluboké trhliny. Betonový povrch, který byl dimenzován na pohyb běžné těžké techniky, se prostě rozpadal pod neuvěřitelnou hmotností Maus. Každý pás zanechával za sebou brázdu hluboko několik centimetrů. Vozovka se deformovala a ničila, jako by po ní jelo ne vozidlo, ale stádo slonů. Bylo zřejmé, že žádná existující cesta v Německu nevydrží pohyb tohoto obra. A přitom se plánovalo vyrábět 150 takových strojů a nějak je přepravovat na frontovou linii. Zkoušky pokračovaly na polních cestách a zde byla situace ještě horší. Na měkkém terénu se pásy Mause zabořovaly do půl metru do hloubky. Tank doslova oral zemi jako obrovský pluh, zanechávajíc za sebou hluboké zákopy. Na sebemenším stoupání se motor začínal přehřívat a rychlost padala na hlemýždí tempo. Mechanik řidič hlásil, že ovládat tuto obrovitou mašinu je neuvěřitelně obtížné. Sebemenší zatáčka vyžadovala obrovské úsilí a brzdná dráha se natahovala na desítky metrů. Jakýkoliv pokus o ostrou brzdění měl za následek, že tank se začínal zakopávat nosem do země pod vlastní vahou. Maximální rychlost, kterou se podařilo z prototypu vymáčknout, činila pouhých 20 km za hodinu, a to pouze na ideálně rovném a tvrdém povrchu. Pro srovnání, sovětský T-34 dosahoval rychlosti 55 km za hodinu, německý Tiger 45. Ukázalo se, že kterýkoliv nepřátelský tank mohl jednoduše odjezdit od Mausa a střílet na něj z bezpečné vzdálenosti. Dokonce i pěchota na pochodu se pohybovala rychleji než tento ocelový kolos. Myšlenka na rychlý průlom obrany nepřítele se rozpadla v prach. Ale opravdová noční můra začala, když se Maus pokusili provést přes řeku po mostě. Němečtí sapéři mostem předem posílili a vypočítali zatížení s mnohonásobnou bezpečnostní rezervou. Tank se začal pomalu vplazovat na most a zhruba v jeho polovině se konstrukce začala vydávat zlověstný skřípot. Opěrné trámy se prohyly, v betonu se objevily trhliny a velitel posádky nařídil okamžitý ústup zpět. Most vydržel, ale po průjezdu Mausa byl prohlášen za neupotřebitelný a poslán na kapitální opravu. Bylo jasné, že žádný z existujících mostů v Evropě by tuto příšeru neunesl. Inženýři horečnatě hledali řešení problému s překračováním řek. Někdo navrhnul stavět speciální posílené mosty před každým posuvem tanku, ale to by znamenalo, že Maus se bude pohybovat tempem stavebních prací. Jiní navrhovali přepravovat tank v rozloženém stavu a skládat ho na místě, ale samotná myšlenka na rozložení a složení 200tonového stroje někde v polních podmínkách se zdála absurdní. Tehdy konstruktéři z Porsche přišli s nápadem, který zněl jako vědecká fantastika. Maus bude překonávat řeky po dně, pohybovat se pod vodou jako ponorka. Pro realizaci tohoto šíleného plánu byl trup tanku úplně utěsněn. Všechny propasti byly vybaveny gumovými těsnicími kroužky a na věži byla nainstalována 8metrová teleskopická trubka, šnorchl. Přes tuto trubku měl přicházet vzduch dovnitř, prochod motoru a dýchání posádky. Výfukové plyny byly vyvedeny přes speciální ventily schopné pracovat pod tlakem vody. Ale i zde se objevil problém. Pod vodou motor Mausa nemohl vytvářet dostatek elektrické energie pro pohyb pásů. Řešení bylo neobvyklé. Druhý Maus měl zůstat na břehu a přes speciální pancéřovaný kabel, dlouhý několik desítek metrů, měl přenášet elektřinu prvnímu tanku, plazícímu se po říčním dně. První pokus s podvodním překonáním řeky proběhl v malé řece hluboké asi 5 metrů. Posádka se dostala dovnitř utěsněného tanku s evidentní opatrností. Představa, že by se zasekli na dně řeky v ocelovém sarkofágu, vážícím 200 tun,
nikoho neradovala. Maus se pomalu sklouzl do vody. Vzduchový nasávací kanál vyčníval nad hladinu jako periskop ponorky, zatímco druhý tank na břehu vrčel dieselovým motorem a vytvářel elektřinu. K překvapení všech přítomných systém fungoval. Tank se plazil skrze řeku asi 100 metrů a vylezl na opačný břeh, celý pokrytý říčním bahnem a řasami. Radost však byla krátkodobá. Inženýři si brzy spočítali, že pro překonání vážné vodní překážky, jako je Dněpr nebo Visla, by byl potřeba kabel dlouhý několik set metrů. Pokládání takového kabelu pod palbu nepřítele by se změnilo v sebevražednou operaci. Navíc, zatímco se jeden Maus přepravuje, druhý by musel stát na břehu zcela bezbraný a sloužit jako mobilní elektrárna. A co když by bylo nutné přepravit více než 2 tanky? Stavět celý řetězec strojů, které si předávají energii. Absurdita situace se stávala čím dál zřejmější. Pak se objevil další katastrofální problém. Dojezd. Obrovský dieselový motor hltal palivo neuvěřitelnou rychlostí. Ani zcela natankovaný Maus nedokázal ujet více než 65 km po pevné silnici. V členitém terénu se tento údaj snižoval na 40 km. V podstatě se tank mohl pohybovat jen 3 hodiny, poté se měnil v nehybný tvrz. Na srovnání T-34 ujela na jedné nádrži 300 km, zatímco Tigr 140. Zásobování palivem armády Mausů by vyžadovalo vytvoření bezprecedentní logistické soustavy s nepřetržitými tankováními každých několik hodin jízdy. Generál Heinz Guderian, otec německého Blesku a největší tankový stratég Německa, si Mausa prohlédl při pokusech a nazval projekt grandiózním. Všichni ale věděli, že z jeho úst to znělo spíš jako sarkasmus. Guderian zastupoval vytváření velkého množství středních tanků, rychlých a obratných, schopných asistovat bleskovým úderům. Maus byl naprostým opakem této filozofie. Pomalý, nenasytný, neotočný kolos, který vyžadoval armádu servisního personálu a hory zdrojů. Na počátku roku 1944 se stalo jasné, že i kdyby se Maus jakýmsi zázrakem objevil na bitevním poli, dostat jej tam by byla samostatná epická úkol. Němečtí železničáři si chytili hlavu, když jim ukázali výkresy tanku a požádali je, aby vypočítali možnost jeho přepravy. Žádná stávající železniční plošina nedokázala unést takový váhu. 200 tun nákladu se rozdělovalo na plochu několika desítek čtverečních metrů, vytvářející tlak schopný deformovat kolejnice a zničit podvaly. Bylo nutné navrhnout speciální plošinu se zesíleným rámem a 24 osami místo standardních 4. Ale i taková konstrukce se mohla pohybovat pouze po hlavních tratích s nejsilnějšími kolejnicemi a železobetonových podvaly. Běžné dřevěné podvaly začínaly praskat pod tíhou soupravy už po několika kilometrech cesty. Rychlost jízdy byla omezena na 15 km za hodinu. Jakýkoliv pokus jet rychleji hrozil vykolejením. Od závodu až na linii fronty by se taková souprava dostala týdny. Naložení a vyložení auze se měnilo v mnohahodinovou operaci vyžadující nejsilnější hřáby a speciální rampy. Na frontě takové podmínky jednoduše neexistovaly. Vojenští logistici spočítali, že pro zajištění bojových operací i jedné čety 10 ausů by bylo nutné vyčlenit samostatnou železniční trať, desítky cisteren s palivem, stovky nákladních automobilů zásobování a celou armádu technických pracovníků. A přitom Hitler snílil o 150 takových strojích. Mezitím se situace na frontách měnila katastrofálně rychle. V únoru skončila bitva u Stalingradu naprostým porážkou německé armády. 300 000 vojáků padlo do zajetí nebo zahynulo. Byla to první skutečně velká vítězství Sovětského svazu a průlomově změnila celý průběh války. Rudá armáda přešla v ofenzívu po celé východní frontě. Letem se odehrála gigantická tankistická bitva u Kursku, kde Němci vrhli do boje své nejnovější Tigry a Pantery. Ale sovětští tankisté vytrvali a nepřítele odrazili. Na podzim sovětské jednotky překročily Dněpr a osvobodili Kyjev. Linie fronty se neúprosně posouvala na západ. Německo se změnilo z útočící strany na stranu bránící se. Nyní Němci potřebovali ne pomalé průlomové tanky, ale rychlé stroje na protiútoky a zadržování útoku nepřítele. Aus se svými 20 km za hodinu byl v takových podmínkách naprosto zbytečný. Pokud by se otočil a doplazil se na potřebný úsek fronty,
Sovětské tanky by již prolomily obranu na jiném místě. Na zkušebním polygonu pokračovala práce na druhém prototypu. Inženýři se pokoušeli odstranit alespoň část zjištěných nedostatků. Instalovali dokonalejší systém chlazení motoru, vylepšili převod, posílili podvozek, ale základní problémy zůstávaly neřešitelné. Bylo nemožné přimět 200 tun oceli, pohybovat se rychle bez vytvoření motoru neuvěřitelné výkonu, který by se prostě nevešel do tělesa tanku. Zákony fyziky se ukázaly silnější než Hitlerovy ambice. V červnu se stalo něco, co konečně zabilo naději na hromadnou výrobu auze. Spojenci se vylodili v Normandii a otevřeli druhý front. Nyní bylo Německo nuceno vést válku na 2 frontách a jeho zdroje byly napnuty do limitu. Továrny pracovaly na úplné vytížení, vyrábějíc běžné tanky, letadla, dělostřelectvo. Ropy bylo katastrofálně málo. Rumunská naleziště podléhala neustálým bombardováním spojenecké letadlové. Každá tuna oceli, každý litr paliva se počítal. Trávit obrovské zdroje na výrobu experimentálních gigantů, které se ani normálně nemohly pohybovat, byla nepřípustná márnotratnost. Přátelé, malá prosba. Podpořte kanál Ocelové legendy lajkem. Pomáhá nám to růst. Děkujeme vám. Albert Speer, německý ministr zbrojení, předložil Hitlerovi zprávu s výpočty. Cena jednoho Ause se rovnala ceně 5 Panther nebo 4 středních tanků. Na zdroje, které by byly zapotřebí pro postavení 150 supertěžkých tanků, by bylo možné vyrobit více než 1000 středních tanků, schopných opravdu ovlivňovat průběh bojových operací. Speer naléhal na ukončení programu a přesměrování všech kapacit na výrobu ověřené techniky. Hitler se bránil. Stále věřil v zázračnou zbraň, která změní průběh války. Na podzim 1944 vyjela Rudá armáda k hranicím východní Pruska. Rumunsko, Bulharsko a Finsko vystoupily z války. Sovětské tanky stály u bran samého Německa. Na západě spojenci osvobodili Francii a Belgii a připravovali se na invazi na německé území. Třetí říše se zhroutila, ztrácela jednu pozici za druhou. V takové situaci všechny dlouhodobé projekty ztrácely smysl. Bylo třeba zbraní tady a teď, nikoli za rok nebo 2. V listopadu Hitler konečně podepsal rozkaz o úplném zastavení prací na projektu Maus. Všechny zdroje směřovaly na výrobu běžných tanků a protitankové artilerie. 2 vyrobené prototypy zůstaly na pokusném polygonu u Kummersdorfu nedaleko Berlína. Plánovalo se je využít k obraně hlavního města v případě přímého ohrožení. Ale i v těch nejzápadlejších plánech německého velení neměli tito giganti nikde vhodné uplatnění. Sen o neporazitelném ocelovém kolosovi se rozbil na realitě války a zákonech zdravého rozumu. 2 obrovské prototypy stály na polygonu jako pomníky nesplněným ambicím. První byl zcela vybaven věží s puškou, druhý zůstal bez věže. Prostě se jí nepodařilo nainstalovat před uzavřením projektu. Malá skupina inženýrů a mechaniků pokračovala v testech, přestože všichni věděli, že to už nemá žádný praktický smysl. Tanky se vozily po polygonu, měřily se jejich charakteristiky, testovali různé systémy. Jednou se dokonce provedla střelba z hlavního děla. 120 mm pušť ukázala skvělou přesnost a sílu. Ale co platí smrtonosná zbraň, když její nositel sotva plazí? Zima 1945 byla kruté. Sovětská vojska se rychle posunovala přes Polsko k německé hranici. Německá armáda se stahovala, opouštěla jednu obrannou linii za druhou. Na západě angloamerické síly vedly boje v Ardenách, odráží poslední velkou německou ofenzivu. Říše se zcvrkávala jako kůže od smršťování, ztrácela území a zdroje. Berlín se připravoval na obléhání. V lednu Rudá armáda zahájila Vyslansko-oderskou operaci. Sovětské tankové klíny prolomily německou obranu a vylily se hluboko do Německa. Za několik týdnů prošli vzdálenost od Visly k Odru, skoro 500 kilometrů. Tempo postupu bylo tak prudké, že německé velení prostě nestihlo organizovat nové obranné linie. Tanky T-34 a IS-2 se pohybovaly dnem i nocí, obcházely body odporu a pospíchali vpřed. Koncem měsíce byly sovětské avantgardní části pouhých 70 km od Berlína. Polygon Kummersdorf se ocitl v přímé zóně ohrožení. Německé velení nařídilo evakuovat všechno cenné zařízení a zničit to, co se nedalo vyvést. Inženýři dostali rozkaz vyhodit do vzduchu oba Mausy.
Nebylo možné dovolit, aby tyto jedinečné stroje padly do rukou nepřítele. Sovětská rozvědka už věděla o existenci supertěžkých tanků a velmi si přála je získat k studiu. Němci chápali, jakou hodnotu představují tyto prototypy z hlediska technologií a konstrukčních řešení. Pyrotechnici naložili trhavinu do obou tanků. První Maus s věží vyhodili porádně. Mohutný výbuch roztrhánul trup. Věž se uvolnila z otočného čepu a naklonil se na bok. Pásy byly roztrhány na kusy. Z tanku zbyly jen hromady zmačkaného kovu. U druhého prototypu se něco pokazilo. Trhaviny zbývalo málo. Nálož se ukázala slabší, než bylo potřeba. Výbuch poškodil podvozek a motor, ale trup zůstal relativně neporušený. Na opakované naložení trhaviny už nebyl čas. Sovětské rozvědné skupiny se objevily v okolí polygonu. 22. dubna 1945 se sovětské inženýrské jednotky dostaly na území testovacího polygonu. Němci se stáhli a zanechali veškeré vybavení a dokumentaci. Mezi troskami zničených budov a kráterů z bombardování sovětští vojáci objevili zbytky 2 obřích tanků. Velitel inženýrské roty byl ohromený velikostí strojů. Ani v zničeném stavu tyto ocelové monstra vyvolávala hrůzostrašný dojem. Vojáci si prohlíželi tanky ze všech stran a divili se tloušťce pancíře a rozměrům konstrukce. Důstojníci vojenské rozvědky ihned informovali Moskvu o nálezu. Rozkaz přišel jasně: evakuovat oba tanky za každou cenu. Sovětské velení velmi dobře chápalo, že němečtí inženýrové neměli důvod zbytečně trávit tolik prostředků na vytváření těchto strojů. Studium jejich konstrukce mohlo poskytnout cenné informace o německých technologiích v stavbě tanků, metalurgii a konstrukci motorů. Navíc to byly jediné tanky takové třídy na světě. Trofej skutečně jedinečná. Přeprava se stala skutečnou inženýrskou epopejí. Nejdřív sovětští specialisté složili z trosek obou prototypů jeden více či méně celistvý tank. Z poškozené věže prvního Mausa demontovali zachovalou věž a připevnili ji na trup druhého, který utrpěl méně škody. Pásy vyměnili, motor opravili v rozsahu, který byl v polních podmínkách možný. Vznikl hybridní stroj ze 2 vozidel, ale zároveň představoval relativně kompletní vzorek německého inženýrského myšlení. Na přepravu tanku bylo nutné hledat nejsilnější železniční plošinu. Našli tu samou speciální německou plošinu s 24 nápravami, kterou projektovali speciálně pro Mausa. Po válkou zničených železnicích se vlak plazil rychlostí pěšího kroku. Mosty objížděli, volili trasy s nejpevnějšími přepravami. Cesta z Německa do podmořského Kubinky, kde se nacházel polygon pro testy trofejní techniky, trvala téměř 2 měsíce. Vlak se pohyboval pouze během dne pod ostrahou se stálými zastávkami na kontrolu tratě a plošiny. V létě Maus dorazil na polygon v Kubince. Sovětští inženýři pečlivě změřili tank, fotografovali každý detail, rozebírali všechny dostupné uzly a agregáty, provedli několik zkoušek pojezdu a přesvědčili se, že německé výpočty byly správné. Tank skutečně dosahoval rychlosti asi 20 km za hodinu a hrůzostrašně konzumoval palivo. Testovali pancéř na pevnost střelbou z trofejních německých protitankových kanónů. Střely se odrážely, aniž by způsobily poškození. Bylo jasné, proč Hitler v tento projekt tolik věřil. Ale sovětští konstruktéři dospěli k témuž závěru jako konstruktéři němečtí. Supertěžké tanky nemají budoucnost. Nízká rychlost, obrovská spotřeba paliva, problémy s přepravou a údržbou činily takové stroje nepoužitelnými pro skutečnou válku. SSSR v těch letech vyvíjel vlastní těžké tanky, ale i ten největší IS-3 vážil jen 45 tun, více než 4krát lehčí než Maus. Sovětské tankostrojitelství se vydalo cestou vytváření vyváženého vybavení s optimálním poměrem ochrany, střelné síly a pohyblivosti. Několik let stál obrovský tank na zkušebním polygonu jako němý svědek šílených ambicí Německa, které válku prohrály. Čas od času jej ukazovali vojenskými delegacím z přátelských zemí, prezentujíce jej jako příklad toho, co by se nemělo dělat v tvoření tanků. Zahraniční inženýři chodili kolem Mausa, kroutili hlavami a fotografovali tuto podivnost ze všech stran. Stroj vyvolával současně obdiv k zručnosti německých konstruktérů a zmatení z absurdity samotné koncepce. Na počátku 50. let se tank nakonec změnil v muzejní exponát.
Motor dávno nevdechl a již se nerozběhl. Gumové prvky pásů vysychly. Vnitřek vonil strojním olejem a rezí. Mausa přesunuli na stálou pozici v tankovém muzeu v Kubince, kde zaujal čestné místo mezi dalšími německými tanky, které byly válkou zabaveny. Vedle něj vystavili Tigry, Pantery, Ferdinandy, veškerou tu obrněnou techniku, která kdysi zdála nespochybnitelná, ale válku prohrála. Návštěvníci muzea se u Mausa vždy zastavili nejdéle. Velikost tanku ohromovala představivost i desítky let po válce. Lidé přistupovali k pásom, které byly vyšší než průměrná výška člověka. Dotýkali se pancéře tlustého jako lidská dlaň. Pokoušeli se nahlédnout dovnitř skrze pozorovací štěrbiny. Průvodcové vyprávěli historii vytvoření této bestie. Vysvětlovali, proč nikdy nezúčastnil se bojů. Ukazovali na příkladu Mausa, jak technická mohutnost bez strategického smyslu se mění v neužitečný kus kovu. Inženýři následujících generací studovali Mausa jako učebnici chyb v konstruování. V konstrukci tanku bylo mnoho zajímavých technických řešení. Systém elektropřenosu, těsnění trupu pro podvodní jízdu, mohutné zbrojení. Ale všechna tato dosažení mizela v pozadí základní chyby. Tank byl příliš těžký pro svou dobu. Technologie 40. let prostě neumožňovaly vytvořit motor dostatečného výkonu s přijatelnými rozměry a spotřebou paliva. Němečtí konstruktéři se pokoušeli oklamat fyziku, ale přírodní zákony se ukázaly být neúprosné. Historie tanku Maus se stala ponaučením, které se šířilo mezi tankovými konstruktéry po celém světě. Když v 60. letech americká armáda vyvíjela svůj těžký tank M103 a sovětští inženýři pracovali na objektu 479, obě strany si pamatovaly lekci německého obra. Oba projekty zůstaly pouze na papíře nebo ve formě jednotlivých prototypů. Tanková zbrojní technika se vyvíjela směrem k prostředním a hlavním bojovým tankům o hmotnosti 40 až 50 tun, které byly schopny spojit ochranu, palebnou sílu a především mobilitu. Jediný zachovaný Maus dodnes stojí v muzeu a připomíná, jak grandiózní plány narážejí na tvrdou realitu. Nejtěžší tank v dějinách lidstva, stroj, do kterého byly vloženy obrovské prostředky umírajícího třetího říše, zázrak německého inženýrství a zároveň symbol strategické slepoty. Nikdy nevypalchet ani jeden bojový výstřel. Jeho dělo mlčelo, pás housenic nespytoval nepřátelské zákopy, pancíř neodrazoval střely. V reálné bitvě 200 tun oceli zůstaly jen působivým exponátem, který dokazuje jednoduchou pravdu. Ve válce vítězí ne největší zbraň, nýbrž ta nejúčinnější. Pokud se vám líbila tato příběh o šíleném Hitlerově projektu, určitě dejte like tomuto videu. Napište do komentářů, o jaké další vojenské technice byste se rádi dozvěděli více. A nezapomeňte se přihlásit k odběru kanálu Ocelové legendy, abyste nepropásli nové fascinující příběhy o nejúnustnějších vynálezech druhé světové války. S vámi byl Jan Novák. Děkuji za zhlédnutí.